Váňa si bude ohřívat nohy. Já bych toto nerobil. Já bych to nechal tak. Guma, že? Ano. A nevím, či aby nechytil ten zelený sajraj. No. Nakonec ten zelený sajraj tady zhorí a už to nebude českým vůbec. Nezhorí, lebo ty nemáš chytru. Ale tady to spálí, víš. Myslíme to tak, že by vnútri vyzerá. Arčo, stačí. Vedí, nám to za pripeče a potom to lepí. Ale musíš to reklamovat. Díky, zelený sajraj jde na kokos. Těsnil to, že? Neutěsnil, no právě, že mu to Máš ještě papíry od když jsem reklamoval. Nevím, zkusím se sekra opít, a číná to nemá. Ten píče nic to nevydrží. Dal jsem za 6 atmosféra, tak to pravda. Zdeňa už je výcov, že tam vyreklamuješ tak maximálně dobrý den. Tak to lepíš, jako ne? Jak ta plastelína. Dvojzložková. Troškově je zima. To měl tu čestí. Dobrá, ty na neto... Je to teplé, že? Začnu to teple. Ano. Ty nejdeš to do bod? Mezi prsty? Akorát by tě to za chvilku tlačilo. Pokud nevytáhneš tu nohu. Ty to stvrdne tak na šilink. Ze spodu tak udělá Tak to vyjagne. Odporu. To srdce gumu z toho strany. Udělá takovou krustu, jo? To je zervatný. Jsme tady jak 7 měsíčku, piče. Ještě by to hořelo aspoň. To je ohýnek, no. Co? Mě s tím 4 let nějak ty klučiny, kdyby se chtěla zádat. Ty máš ještě jeden, tady? Zvlášť, no. To tam nebude. To tam nebude, že to je mokré, dívejte, kolik je tam vody. To vole, normálně ta voda z toho vytláče. Nech to, zkusíme to nafoukat, keď ne, tak já pojedeme asi s kontama. Dej to i mezi pneumatiku, ne? To se odštípne. Co odštípne? Tak vyplň tu mezeru. Vydrž, já to tam zkusím namrdat, ale tam je moc vody v tom. Já používám miniteku, taky víš, že to vytlačí z té. Ano, vím. Jasně, no, že v tom to je tolik vody, že to furt vytlačá vodu ven. Takže to furt uchází. To tam zkusím nahnět dovnitř. Co když co tam tak dá, to jsem ti dal včera. To stvrdne zajedlo, Vicky. Nevím, co by to udělalo s tím, Ne, to říkal právě. Co? Já udělám s tímto kolem, jako to není problém. Co? Zajedlo to stvrdne. Na sněhu to nevadí. Někdy to bývá za kdy? No nevím, toto je druhý. Já jsem měl vždycky jiný. Aha. Tento s tím to nemám zkušenost takovou. Ale to nebude důvod. Jsem to ještě dej tady toto. No. Já mám, ale už skoro, ale mám i ty chybička. Tady ty je stejný. Tak si budeš chtít. Tak je můžu chtít. Já mám ještě jedný kolo tady. Jo? Celé náhradné. A jo? Chválně jsem si jich bral. To bych nikdy neví, víš? No, to je. Přidám, že vyhodíme henci, to máš, které to dáme dozadu a ty pička ti dáme do středu. No ty pička budou asi užší než toto. Já mám. Bo víš, oni jsou schované ty originály. Originál se byli vzadu. To stejně na té barvě nebude držet. No, budou schované, no. Nevím, uvidíme. Možná ti to odličně udělat, ti to vyseknout na druhé straně a to jsem nezvážil. No, uvidíme teda. Vikyho dílo. To je Peťovo dílo. Já myslím, Můj pokus, plastelínu. to je Já můj nám pokus. píčo, nic to nevydrží, ty vole. Trochu tomu dáš a hotovo. Nebo štěstí, že to dostat nemůže. Já nemám výkon, ale 2-1. Tak. Měsíčci. Já jdu na mimo, jak přidám víc, to se začne dusit, víš? Tak já jdu tak, že... Zrovna to píčo. To nahraju to nám.